tohle přijde a půjde na Pardubice. Tak, vyjíždíme do Pardubic na GameCon. What's up, man? Bude pařba, jako v Las Vegas, ale v Pardubicích, jo. Marketka nám hezky řídí a cítíme se všichni bezpečně. God damn, jsme v Pardubicích a jdeme na GameCon. Hustý. Metal, pičo! Jdeme do přednáškové místnosti v kotelně. Víš nebo nevíš? Nevím, no. Čekáme tyko na přednášku. Čerstvé ryby, jelení lůj, rybí to, kupte hned, prodáváme, jste se moc, co teda? A co říkáte na soudnej den? Na tebe. Na to, až mi praskne hlava. Tak, budeme mít tady krásný bar. A budeme tady promítat fucking shit. Jak vypadá technika, Honzo? Moc, nesvítíme display. To bych nechtěl. Já vím, co tomu je. Je to rozbitý. Tak jo, Nazar. Víte vás, Hezone. No, takže máme kolik? No, 14:40 za minutu, no a ode dvou měla být beseda. A asi se podíváme, jak to tam vypadá, jo. Takže... Tamhle je, vole! Da fuk, ty vole! Protože miliony lidí, welcome on the party! Jo, to pravda. Takže to vidíte, jo. Prostě... Come on, Duke. That's nasty. It's taken forever. Oh yeah, hell to the king, baby. Tak ahoj, já vás tady vítám. Jsem rád, že jste se sešli v hojným počtu. Dneska si řekneme něco o nezávislý filmařině. Dobrý, díky. Tak, když jsme za váma přijeli z Kutní hory. Přijeli jsme z Kutní hory a tam jsme udělali takový velký projekt. Natočili jsme film, na který se podílelo jako dost studentů. Je to hodně nezávislý projekt. Díky za otázku, dobrá otázka. Nazvali jsme ho Rickwell. Takže si to pustíme. Tak. Na promítání na GameConu jsme neměli za stolik lidí, ale nakonec to nebylo úplný fiasko, protože co? Protože se přišli podívat princezna Leia a Obi-Wan Kenobi. That's right. Rickwell Ross! Nevím.